Takže kolik teďka zvednete? No, abych pravdu řekl, takových 7, 8 až 10 kg to má. No. A pokud ten stárek to má dnes v průvodě, samozřejmě střídají se, jo, ale... Nebo když ty má tančí solo, tak ono se to pronese, ano, otěžká se to. No a dalo nám to skoro ty 2 hodinky, že? Kdyby vám nepomáhali tady pomocníci, tak no, by to bylo aj víc. Rozhodně 3 hodiny, ale pomocníka u toho člověk potřebuje, protože dvě ruky jsou málo, ano. Když potřebuje přišponovat prostěradlo nebo cokoliv, tak jeden člověk to nezvládne sám, nebo zvládne, ale trvalo by to strašně dlouho. A já tě poprosím o jméno a příjmení přesně, abych to měl. Jmenuji se Josef Bystřický. A je to rodák z Kostelce. Ano. Děkuju. Za málo.